kostýmy, které pro vás můžou nebo hrají roli. Hlavní část je opravdu diskuze, která by měla být velmi otevřená, velmi volná. Já bych rád, aby jsme z tohoto našeho setkání měli nějaký písemný dokument. My navrhujeme, já navrhujeme, protože jsme demokratická, v demokratických poměrech a jsme demokratická instituce, navrhujeme přijetí takzvané, jak to nazvali honosně, berlínská výzva, takový dokument, který měl být začátkem toho, nebo dokument apel na německé politiky, německé představitele, v tom, aby skutečně věnovali větší pozornost právě těm věcem, o kterých jsem hovořil, aby podporovali češtinu, podporovali toho českého vytvořeného univerzita, podporovali bohemistiku. My si vám o tom dovolíme v nějaké fáze toho dnešního dne předat nějaký návrh textu, který bude formulován v podstatě, bude podepsán mnou na prvním místě a bude vám otevřen k tomu, jestli budete mít zájem se vaším podpisem k tomuto textu připojit. Jak říkal pan velvyslanec, smyslem této výzvy je, aby byla poté zaslána zástupcům spolkových zemí, zástupcům také vaší univerzity. Já doufám, že to bude začátek nějakého procesu, ve kterém potom, že budeme pokračovat všichni. Möchte Ihnen kurz einige Institutionen aus der Tschechischen Republik vorstellen, die heute hier nicht selber anwesend sein werden. Auf den Seiten 4.cz finden Sie aktuelle Informationen zum Tschechischen Theater in englischer Sprache. Dort gibt es eine Datenbank mit Inszenierungen, Theaterfestivals, Theaterschulen. Vielleicht können eine solche Datenbank einmal eine Anregung sein für Sie, wenn Sie zum Beispiel Reisen in die Tschechische Republik unternehmen wollen, Festivals besuchen können, wollen. Exkursionen unternehmen, wo uns Ihre Studenten führen können. Program podpory Českého kulturního dědictví zahraniční na léta 2011 a 2015 je stanoven usnesení vlády České republiky z roku 2010. Od roku 2011 máme koncepci obnovenou asi po 12 nebo po 13 letech ke vztahu s Čechy žijícími mimo Českou republiku v zahraničí. Došlo tam k několika změnám, kterými se vlastně odlišují ty skupiny Čechů, kteří se objevují v zahraničí v poslední době. Samozřejmě to vědomí odchodu do zahraničí už nemá ten pohled té definitivnosti, jaký byl v dobách předchozí. Všichni víme, že... Já jsem se chtěl zeptat, na českou školu je mohu nabudovat, ale... Ale přesto se zeptám, ta zodpovědnost třeba na to předělování těch metodických kurzů a tak dále, či ministerstvo školství nebo při ministerstvu? Metodické kurzy je společná komise, myslím, že to tam se dovolí. Ta žádost se teda třeba podává? Žádost se podává na zastupitelském úřadu příslušné. Protože zastupitelský úřad a ty informace k tomu jsou ohledně i ty data jsou s příchodem pana ministra Schwarzenberga na ministerstvo se postupně udělalo několik organizačních změn. Jednou z nich je, že vznikl takový nový cycling v malé Batule, teďka dvouleté už nový odbor, který se jmenuje veřejná diplomacie, respektive diplomatie. Takže ten můj odbor nový, nepracuje zase tak málo peněz, jako tam vidíte. My máme k dispozici zhruba 1 milion euro, je to teda v českých korunách 25 milionů korun a ty se různě přidělují na různé podoby. Tohleto, co se jmenuje ST16, vlastně to je symbol 16 a to je symbol kultura. My se snažíme podporovat kulturní projekty na zastupitelských úřadech, na to máme v letošním roce tedy pouze relativně málo, 8 milionů korun. Bohužel v České republice neexistuje specializovaná odborná instituce, která by měla na starosti právě prezentaci současné české literatury v zahraničí. Proto Ministerstvo kultury mnohem supluje vlastně činnosti, které jinde třeba vyvíjejí odborné instituce. V České republice samozřejmě existuje památník národního písemnictví jako příspěvková organizace Ministerstva kultury, ale ta funguje víceméně jako muzeum české literatury a jako literárně vědecké pracoviště. Nemají na starosti právě tu expanzi nebo rozšiřování povědomí o současné literatuře. Funguje také zde zmiňovaný institut umění.
umění, který ale bohužel není personálně obsazený tak, aby mohl více věnovat síly něčemu jinému než již zmíněnému portálu české literatury. Naším úkolem je, nebo naší standardní činností je organizace vlastně národních stánků na mezinárodních knižních veletrzích. V německy mluvících zemích se pravidelně účastníme mezinárodního veletrhu v Lipsku a ve Frankfurtu, kde prezentujeme jednak kolekce současné české literatury, prezentujeme i překlady, vozíme kolekci tzv. Nejkrásnějších českých knih, což vlastně je soutěž, která je provázaná i s mezinárodní soutěží. Druhou oblastí, která funguje již více než 10 let, je speciální dotační titul na podporu překladů české literatury do zahraničí samozřejmě. Vlastně o tuto podporu, tato podpora je zatím nastavena tak, že o finanční podporu žádá zahraniční nakladatel a finanční prostředky jsou přidělovány na úhradu překladu. Fond budoucnosti byl založen v roce 1997-8, tehdy obě vlády vložily do fondu prostředky, které byly na 10 let. Po 10 letech, doufám, že mimo jiné z těch motivů, kterými se hovořila obě vlády, oba parlamenty rozhodly o navýšení prostředků fondu budoucnosti v podstatě tak, aby vystačili na další 10 let. To znamená, že se nyní nacházíme v polovině té druhé dekády. Soweit ich weiß, haben Sie eine Grenze, dass Projekte innerhalb eines Jahres stattfinden und abgeschlossen sein müssen. Das ist für uns, wenn man jetzt als ein Projekt die Konferenz plus die Publikation sieht, schwierig, weil wir es meistens innerhalb eines Jahres nicht schaffen. Das heißt, wir müssen dann, wenn wir die Publikation haben, von vorne anfangen, die anderen 50% reinzukriegen, wenn ich zum Beispiel vorher eben vielleicht einen größeren Anteil aus einer anderen Quelle hatte. Also können Sie dazu was sagen, ob es da irgendwie Möglichkeiten gäbe, bei der Wissenschaft doch anders zu verfahren. Máte pravdu, že v zásadě jsou z naší strany podporovány projekty s trváním maximálně jednoho roku, ale například u projektu tohoto typu, kde máme samozřejmě zkušenosti s tím, že vydání sborníku od konference se nepodaří vždy v rámci jednoho roku zrealizovat, tak já teď nemám přesně přehled, pokud někdy tyto projekty podporujeme jako oddělené projekty, ale v případě, že to bylo součástí jednoho projektu, což není tak obvyklé, tak a ukáže se, že jsou pádné důvody pro prodloužení toho data, pro to čerpání, účtování příspěvků, tak je možné tedy po předložení patřičné žádosti. Takovou druhou obrovskou skupinou jsou univerzitní programy a to si myslím, že vás bude najviac zaujímať. A som veľmi rada, že spolupracujeme s Humboldtovou univerzitou. Už teraz sme mali dosť rozsiahlu diskusiu a v súčasnosti implementujú študijný program. A ja som veľmi rada, že počas diskusí sme získali cenné informácie a že študijný program beží veľmi dobre, je obrovský záujem. V tomto smere by som chcela podporiť všetky ostatné univerzity z Nemecka, aby takisto predložili projekty. Môžete sa uchádzať o študijné kurzy alebo študijné programy. Je tam zaujímavá podpora, finančná podpora pre univerzity a keď sa hovorí o bohemistike, ja by som to skôr videla v širšom kontexte slavistiku, keďže je potrebné zapojiť, musí mať ten projekt vyšehradský charakter, takže je do toho potrebné zapojiť aj ďalšie krajiny z vyšehradskej štvorky. Mělo by jít o to se věcně a cíleně poradit o tom, jaká je vnější situace a co by bylo možné učinit, aby ta situace se nezhoršovala přinejmenším. Geopolitisch umbauen, das ist wirklich gerade kompliziert, aber wir haben jetzt zwei konkrete Wortmeldungen und zwar Frau Bestes Gilde und Alfred Nils. Ich melde mich als jemand von einer Universität, die in einer ähnlichen Situation ist wie die, die Sie mit Saarbrücken geschildert haben. Ich schließe an Herrn Berger und in gewisser Weise auch an Herrn Mayer. Da bei uns die slawischen Grenzen sehr weit weg sind, habe ich das Rezept verfolgt, was Herr Mayer angedeutet hat,
Man muss schauen, dass die Slavistik Anschluss an die anderen Philologien hat und sehr viel kooperiert. Das habe ich gemacht. Der Effekt ist jetzt, dass in der Fakultät diskutiert wird, ob man nicht alle Sprachwissenschaften zusammenlegt in eine einzige und in diesem Rahmen mit einer sehr starken Romanistik, mit 6 Professuren, einer sehr starken Anglistik, einer super starken Germanistik mit 14 Professuren, wird natürlich die Slavistik dann unglaublich reduziert. Ja, es geht also darum, welche Zweitsprache meine 3 Kinder im Gymnasium lernen. Das ist dann nicht wirklich Polnisch oder Tschechisch oder Russisch, sondern dann würde ich ganz klar natürlich für Französisch, Spanisch oder eben auch Chinesisch stimmen. Das muss man sich eben auch fragen. Also letztendlich sind es ja selten Kinder und selten Rektoren, die entscheiden, welche Sprachen noch gelernt werden, sondern es sind dann in erster Linie die Eltern. Und da ist es schwer, glaube ich, politisch vielleicht zu argumentieren, weil ich kann mich erinnern, in Sachsen gibt es sehr wohl das Angebot noch der russischen Ja, wenn ich mich erinnere, ziemliche Proteste von Eltern, also nicht wollten, dass ihre Kinder russische Lernen aus sicherlich politisch kommen. Also das sollte man eben auch mal bedenken. Den Kindern, was mehr bringt, Französisch zu lernen oder Chinesisch zu lernen, als Polnisch und Tschechisch. Ich empfehle Ihnen zu gucken, eine ganz offizielle Seite, deutsche Seite, Auswanderer aus Deutschland und es gibt Statistik im Jahre 2011. Ich glaube, Polen ist auf dem 3. Platz. Also ich war so schockiert, als ich das gesehen habe, aber diese Leute, die nach Polen gegangen sind, sind nicht nach Polen gegangen, weil sie so große Liebe zu Polen empfinden. Tschechien ist auch nicht so, ist auch erwähnt, also das sind auch, sondern sie finden dort Arbeit. Also es gibt auch Gastarbeiter in Tschechien und in Polen aus Deutschland und die brauchen die Sprache. Und ich glaube, dass in den Statistiken, also gibt es viel weniger Auswanderer nach China und nach Frankreich sowieso nicht. Also, können Sie sich mal anschauen, ganz offizielle deutsche Frauen. Wir haben heute Nachmittag die einzigartige Möglichkeit, die politische Dimension unseres Faches, die ist normalerweise so ein bisschen phantomatisch betrachtet, als irgendetwas, was unzugänglich ist und fast unvorstellbar, direkt anzusprechen. Weil wir haben schon inzwischen hier die Gäste aus Regierungen, Senate und Bildungsministerien und anderen Gremien. Und die sind zuerst eingeladen, auch das Gespräch hier kommentieren und sich engagieren in der Diskussion. Und wir kennen aus unserer Perspektive des kleinen Faches auch die Frage stellen. Und Herr Jelinek aus dem Zukunftsfonds hat das Wort. Vielen Dank. Ich wollte nur ganz kurz reagieren, weil auch die Arbeit des deutsch-tschechischen Jugendforums angesprochen wurde, die maßgeblich vom deutsch-tschechischen Zukunftsfonds gefördert wird. Da wollte ich das auch konkretisieren. Das Projekt heißt Check-in. Es gibt, wie es bei der Zukunftsfonds auch ist, das Projekt hat beide Seiten. In Tschechien heißt das Projekt Versuchsmal Deutschland. In Deutschland. Ich möchte ein bisschen widersprechen. Ich arbeite seit 5 Jahren in einer graduierten Schule mit Human Development and Landscapes, historisch orientiert, in meinem Fall jetzt sprachhistorisch orientiert. Es zeigt sich zunehmend, dass es eigentlich keinen Sinn hat, damit zu arbeiten, wenn man nicht eine solide, alte, philologische und hier in dem Fall polonistisch-bohemistische Ausbildung hat. Also wir brauchen da Westslawistik drin. Und der oder diejenige, auch die Promovierenden da drin, müssen die ganz solide alte philologische Basis haben, sonst können sie da nicht darauf aufbauen. Auf so einer oberflächlichen Tschechischkenntnissen oder Polnischkenntnissen funktioniert das nicht, vor allem wenn ich Sprachgeschichte machen will. Aber ich glaube, wir plädieren nicht gegen solide Kenntnisse,
sondern für ihre Formen, die sind in der heutigen Situation realistisch. Also das heißt nicht, dass alle oberflächlich drei monatige Kurse machen sollten, sondern dass für diese solide Kenntnisse die entsprechenden Formate gesucht werden müssen. Ja, aber meiner Meinung nach kann ich erst nach dem ganz relativ traditionellen Bachelor, eventuell auch einen ganz traditionellen Master, einen interdisziplinären Promotion draufbauen. Das heißt, in den Grundstrukturen brauchen wir die alten Philologien. Ja, das ist die Frage. Also bohemistische Mittel des Bohemikus zum Beispiel sind nicht traditionalistisch. Und die haben teilweise gute Ergebnisse. Ja. Ich könnte mich vielleicht wiederholen, aber noch ein Punkt. Wenn wir Bedarfsanalyse eingehen oder sowas, dann müsste er aber, ich wiederhole nicht, die Bedürfnisse des Arbeitsmarktes sind am wenigsten wichtig bei der Bedarfsanalyse. Das Problem ist, dass bei Wegfahren eine Bohemistik in zwei Generationen, sagen wir, eine ganze Kompetenz wegfällt. Und das kostet die Gesellschaft viel mehr, als die Bohemistiken zu finanzieren. Ich habe ein schreckliches Erlebnis, aber jeder von Ihnen kann es sich wiederholen an seiner Universität. Ich hatte 50 Leute im Seminar. Ich wurde fast ausgelacht, als ich französischen Text verteilt habe. Dann habe ich gefragt, wer kann hier Französisch oder Tschechisch oder Polnisch oder Dänisch oder Niederländisch? Keiner. Da waren 50 Leute, von denen kein einziger eine einzige Nachbarsprache Deutschlands kannte. Das bedeutet, da geht es, und das ist nicht nur Deutschland, ja, da passiert irgendetwas. Wir verlieren damit auch ein Reflexionsmuster, ein Reflexionsvermögen, weil wir uns in anderen Sprachkulturen nicht bewegen können. Eine Sprachkultur ist eine Denkkultur, eine Sichtweise. Und es geht nicht darum, ob es 500 oder 50.000 Bohemisten gibt. Ja? Es geht darum, wenn es die Bohemistik nicht gibt, da verlieren wir Brückenbauer. Ja, das ist eine Funktion, die kein anderer ersetzen kann. Egal wie viele Fachstudenten hat, ob die Auslastung viel